Dámy a pánové, dneska máme 10.9. Pojďme se znova společně podívat na novej shop. Dva rychlý dotazy od vás, první od Anonyma na to, jestli se do shopu mohou vrátit Street Fighter skiny, jestli má nějaký update. Hele, aktuálně by se do shopu oni asi neměli vrátit. Potřebují nějaký update v následujícím updateu. Následující update bude tak 17.9. Takže tak, ale naopak, jak se ptá tady Brdis na Miles Moralese, tak ten by se do shopu mohl vrátit kdykoliv. Ten má všechno ready, v minulý sezóně obdržel, že jo, tu LEGO variantu a set do shopu, takže naopak Miles Morales Spider-Man 2099 by mohl být v shopu klidně zítra, dneska, uvidíme kdy. Pojďme na to, máme zpátky dneska Black Widow, bude v shopu do 14.9. OK, asi tady nebude i ta druhá varianta, bohužel ne, ta OG. No už to jako OG varianta není. Jednu dobu byla vzácná hodně. Takže Black Widow je zpátky od Marvelu. Adidas skiny. Locker bundle, to je stejný. Jasný. 14.9. by měla být v shopu Black Cat, to znamená v sobotu. V sobotu Black Cat. Oh, máme nový skin v shopu. Nyx Scarlet. Teď to je druhý skin za 800 e-bucksů, že? LEGO varianta, není špatná. Za 800 e-bucksů si myslím, že jako dobrá cena. Takovýhle skin většinou stojí 1200, určitě bereme. Bude v shopu do 13.9. Tak, pojďme dál. Blazka, nebo spíš jako Renegade Bundle. Jde to koupit i zvlášť. Stále nechápu, proč to nemá tu Lava Series, zbytek setu. Glider. Pickaxe. A v rap, když to je doslova v tom bundlu. Tak jdem dál. Luciane zpátky, to je dobrý skin. Pickaxe. Tohle není asi dobrý skin. Verity? Jo, to nám teď vrátili taky, že jo, před pár týdny. Tohle je stále stejný v shopu, to je stejný. Tady máme nějaký návrat. Champions Road, tf. Ale jo, asi OK, tohle je dobrý skin. OK. Ruby. A Chaos Agent, já si myslím, že Chaos Agent v budoucnu dostane nějakou FNCS variantu. Tak, tohle ještě shopu do 19.9. Jam tracky, není tady víkend? Nevypadá to. OK, borci, tohle je dnešní shop, díky moc, že budete cokoliv pořizovat na support creator code PAYU4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.